Tak pojďme na další kategorii. Hobby Open. Na třetím místě Pavel Dvořáček. Na druhém Josef Sládek. A na prvním místě se umístil Petr Machek. Ale někde takhle, jo. Protože já to mám podle datumů závodu, podle datum a závod, co to bylo, tak se tam najde. To je jedno, tak já notebook tahám po taky, tak. Takže ještě jednou potlesk pro vítěze. Póza pro fotografy. Tak a pojďme na další kategorii. Veteráni ve věku 40 až 49 let. Kategorie 40 až 49 let. Třetí místo Václav Formánek. Druhé místo obsadil Dušan Tichý. Tady Dušan Tichý. Je tady. Pěkně, v pohodě. A první místo Bohuslav Vaňous. Tak ještě tady nějaký body. Václav Formánek 40 bodů, Dušan Tichý 42 bodů a Bohuslav Vaňous 50 bodů. Takže to byla kategorie veteráni 40 až 49 let. Tak a poslední kategorie, kterou tady mám, Open. Třetí místo obsadil Tomáš Hajzl. Tomáš Hajzl, třetí místo Klášterci na Todlicí, Materia Cup 2012. Druhé místo obsadil Vítězslav Marek. A úplně první samozřejmě, kdo by to čekal, že jo? Michal Votroubek. Výjimečně. Takže podléská, póza pro fotografie ještě, ano, mají co dávat na Facebook paparazzi. Takže to je asi vše, přátelé, v dnešním Materia Cup 2012 v Klášterci na Todlicí.